Ahoj Pařeni, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje, přeju vám hezký úterní večer. Úterní? Středeční snad. Tak středeční, že jo? No, učíká to. Je středa, motorismu je třeba, jo? A proto máme tady opět Gran Turismo. A už je to osmý gameplay. Budeme zase dělat to kafí a budeme potom zkusíme si připravit auto na online závod a být úspěšnější než předposlední. Jo, já věřím, že se nám to nakonec podaří. Nejdřív vám je nastavím generování paskojnů, můžete zkusit svoje štěstí v pařenské loterii. Když napíšete do chatu vykřičník ahoj, tak můžete získat 10, 20 nebo 50 paskojnů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč, že vám můžu vytočit 200 paskojnů. Zatím si můžete pořizovat třeba interakce do tohoto streamu. Na konci i hodnotit a hlasovat, dáme tomu pak razítko a známku. Jo. A ještě dneska máme pak jeden stream po jedu Elden Ring, jo, a to bude až od 10 hodin večer. Tak už se nám to zapíná tady. By to mělo fachat. Jo? Dáme si intro. Tak jo, ahoj, já vás všechny zdravím a vítám. A půjdeme na to zase. Mě osobně ta hra baví. Jo, koukal jsem, že některé recenze na ní byly třeba i trošku rozporuplné, zejména hráčům některým vadí ten systém, jakoby, kdy dostáváte peníze a že těch peněz, těch kreditů není tolik, aby si jako koupili, co hned chtějí. A že tam jsou jako mikrotransakce a také to nutí, aby si někdo jako koupil. Ale já s tím problém nemám. Sice prachy furt nemám, to kupuju za voloviny, ale vždycky si je umím vydělat. Myslím si, že je to jako docela vyvážený. No. Nějakým tím posledním updatem prý dokonce ty kredity za ty vyhrané závody i snížily, že už ty, jakoby, ty výhry nejsou tak velký. No. To taky jim vadilo. No, jsem si toho nějak nevšiml. No. Takže za mě to je good. Tak, já se tady připravím zatím. Přidáme hlasitost. Tak. A já se půjdu podívat do toho kafí. No, než zatočím kolotočem, tak se můžeme podívat, co po nás zase bude chtít. Co budeme sbírat. Jo, Alfa Romeo, to jsou ty italský, že jo? Ať nám k tomu něco poví. No. Zelený čtyřlístek. 8C má největší výkon. 8C Competizione. No. Ten bych chtěl. Tak to budeme jezdit asi v Itálii, když budeme sbírat Alfa Romeo. Budou tratě v Itálii. Jak zdravím Pavla, Babu Jagu, Daniela, Petra. Zdravím jenom ty, co tady soutěží v loterii pařanské. A všiml jsem si, že tu je i Šmaus, že mě má radost, že opět dělám Gran Turismo stream. Tak toho taky zdravím. Patrika. No. Takže Evropa. Překvapivě v Británii, ve Francii a v Itálii. Takže ve třech státech. Tady. No tak dáme nejdřív tu Británii. Překvapivě na to auto splňuju, ale to asi tímhle tím to nepojedu. Teda.
Já tam mám nějaký úplně... Musí to být teda evropský auto, silniční vůz. Žádný jiný limit na to není. Tak se ho přezujeme. Nebo vyměníme. Dáme se silnější. Tohleto auto, nějaký Fiatek, nebo co to bylo? To jsem měl v rámci toho multiplayeru minule. Jo, Fiatek, ale takový malý žlutý. A ten nemá skoro žádný výkon. Takže změníme ho, setřídíme si to podle indexu výkonu. No, to je americký, to ne. Tohle je německý. Německý. 412 HP. Bo tohle by se R32. To má i křídlo, to je hezký. No to je skoro stejný. Dáme si to auto s tím křídlem. Budeme lítat. Jo. Ještě tak dáme to druhý, když mi přijde tohle horší. Uvidíme, jak to půjde. To nebylo evropský, to druhý. Takže budu muset vzít tamto. Aha, jsem si překouk. No, to je japonský. No tak tohle, německý. BMWčko, Bavoráčka. Jo. Já bych mu křídlo mohl nějaký dát. By mě to stalo asi prachy. Tuningu. Kdybychom chtěli dát křídlo. To bude na Bavoráku vypadat. Ještě dá se vyměnit ještě typ. Co to je? Typ. To je jenom takový, to nechci. Jo, nízký, střední, vysoký. No, tak nízký. Takže já to koupím za 2000, ale máme tam křídlo, bude to už lítat taky. Se nám to tam nainstaluje. To bude hezčí, ne? Ono to asi vliv na jízdu žádnou mít nebude. To asi, protože je to v sekci vizuálu, tak pochybuju, že to. Ale bude to aspoň hezky vypadat, když dám pohled ze zadu. Jenom 2000. Tak jdeme do závodu. Kde mám kredity? Utratil jsem je. Toho Fiatka jsem vylepšoval. Přes 100 tisíc mě to stálo. A nakonec bylo to auto nejhorší stejně. V online multiplayer. A vypadá pěkně, ale ještě potřebujeme co. Jsem v sobě probudil závodníka.
a už je budu bráčit. Před sebou několik. To je poslední kolo teď. To nejde vrátit. Tam jsem tu brzdu ignoroval. Nevím, teď je musím za každou cenu brát. Tak jsem to zkazil zase. Tak to už mají velký náskok. Že málo brzdí. Teď se to snažím dohrát. Třetí to. Jsem mohl být lepší. Soudám ještě jednou ten závod. Dostaneme ještě odměnu aspoň. Potřebuji vydělat stejně prachy. Hele, máme ho. Mitu 09. Escape.
Gran Turismo je sbírání legendárních aut. Já si myslím, že každé auto budeš tunit na max. Veď? Od toho jsou peníze, přesně. Jsem se zase sekal do trávu. Zdravím, čau. Ruda seče trávu. Tak ještě jednou se to dám. Tak už budu první. Věřím tomu. Už to znám trošku tu trať. To zrádný v téhle zatáčce, tak na tom se náhodně. Sakra, zase tohle. Jsem jim tam dejchal na záda. Se někoho a teď tě musím vzít. Já jsem mu udělal tu chybu. To. Jsem to vzal raději hned okrajem.
ty vole. Teď jsem nebrzdil, sakra. Je to marný. Ještě vzít. A tam nic tyhle nestih. Jsem mohl být druhý. Ještě jednou si to dá. Jsem tam měl dvě chyby zase. Jinak bych to asi vyhrál. To auto není špatný. Já nesmím chybovat. Ale zase 10 000 jsem dostal. To je hezký. Tak naposled pak dáme jinou trať. Se soustředit. Jedu hezky zatím. Chci se pochválit. Čas jsem zajel. To vidím, že to ti jedu dobře. Ale zase mi přijde, jsem první, ještě jedno kolo, to. Teď to nesmím zkazit. Jsou
tak daleko ode mě. Vyhraný. Tyhle, ty jsou kilometr vzadu. No, teď to bylo bez chybičky. Teď se to povedlo. Bych si mohl najmout nějakého lorda, který by mi vydělával. A to mě připomnělo, že psali o tom, že nějaký takový naprogramovali programek díky právě na základě toho, že jsou nespokojeni s malými odměnami, který nějak, myslím, že v online závodě vám to jakoby automaticky skočí do závodu, vy ho nezajedete, dostanete nějaký kredit a takhle to jde celý den a vydělá vám to několik milionů. Prej. A nemusíte u toho sedět. Jo. Ale myslím si, že to není těžký jakoby zjistit, že se jedná o podvod, že to můžou nějak updatem bloknout. Vyřadit to nebo něco tam udělat, aby se tohle jako nedělalo. Můj čas byl 5 minut rovných. Hezky. O 3 vteřiny a něco jsem byl lepší než ten zbyt. No 25 000 kreditů, to je pěkný. No, už mám 50 tisíc, to jde rychle, ty prachy. Stačí jenom vyhrávat. Tak jdeme na další závod. No, už nás plně. Uděláme všude zlato, ať máme co nejvíc peněz. Tak pojedeme ve Francii teď. Celou konvoj. Thank you.
To je hezký tady. Je tady příroda. Jedem na otočit. Tak si to asi dáme pak ještě jednou ten záběr. To bylo něco. Nemám do nich blbec narážet. Ujeli. První kolo tak krásně jsem vzal. A teď to jedu tak špatně. Já je možná ještě vezmu, protože mám ještě jedno kolo před sebou. To ještě mám šanci je vzít. Oni nejsou moc rychlí. Já mám vytuněnou káru. Poslední kolo. Dobrý, mám další zlatý.
hezký. To je další 25 tisíc. A ruleta. Hele, to máme to nejrychlejší. To 8C. To mám radost. Přilbu nějakou. Já ho pak když tak budu vylepšovat tohle. Vidíme, kolik má výkonu a tak. Tak, teď si dáme poslední závod v tomhle meníčku. Ten bude v Itálii. Paměti hodnosti, kouka. To je další věc, že si někteří stěžovali, že to nemá hezkou grafiku. Vždyť je to hezký. Už mám před sebou jenom jednoho. To jedu první kolo ze tří. Pomalou šunku. Za to já nemůžu, že si pomalej. Zaplatíme opravy, nějaký škrábance.
budeme mít poslední kolo. Poslední kolo. Ty. Stejně co kilometr v závod. No, už. Už se začíná. Konec tady. Na chvilku, za tou zatáčku. Je to tam, třetí zlatou. Když ty závody odjedeš bez bourání, dostaneš víc kreditů, dávají bonusy za čistý závod. Vidíš, to bych měl, no, to je pravda. Každý kredit, dobrý kredit. 100 000 mám. No, bonus za čistý závod jsem nedostal. Dobrý. Tak máme komplet všechny. Dáme ruletu. Co nám bylo svůj? Já bych chtěl auto. Za celou dobu rulety se mi padlo, myslím, jenom jedno auto. Jenom vždycky peníze a většinou ani ne těch hodně. Prostě úplně smůla. Tak uvidíme. Tak s vámi. To je nějaký asi tuhost vozidla možná zvýšená nebo něco. To je málo peněz. 5 000. 5 000. Já se ještě kouknu do garáže, jak to Alfa Romeo vypadá. Jaký má výkon. No tohle je nejvýkonnější, 8C. Bychom mohli vytáhnout na nějakých 600, možná 700. 600 určitě. 700 bychom mohli na 700, 800 možná, index výkonu z toho. Bychom měli nejrychlejší auták asi. Vypadá dobře. Uvidíme, jestli budou chtít závod nějaký s italským autem nebo něco. Určitě to bude teďkon. Tak bychom ho vytunili. Taký červený, hezký. Další ruleta. Tak povídej nám něco o autech. Martinovi už několik aut padlo, jo? Dvakrát ti padlo 500 000.
To bylo ještě asi před tím updatem. Teď už to omezili ty výchrypy. Co máme v dalším meníčku? Trať, pojedeme. Fital. Já mám tak výkonný to BMWčko. Já myslím si, že to budu moci jet i s ním. Že škoda utrácet ty prachy, bychom si koupili pak pořádný fáro. Tu GR4, abych mohl do online závodu. Že bych možná... Zkusíme ještě ruletu. Já myslím, že bych to tím žlutým, co si jezdím, ujel ten závod. Zkusíme to. Ať nevyhazu prachy. Třeba tady mi padne 500 000 a nemusím to řešit. A to 3 hvězdy, to je dost. Nebo třeba lepší auto ještě, ne? Já už si iluze nedělám. 10 000. 5 000 jenom. Mě zase okradli. Jednou před a jednou po aktualizaci, jo? No tak možná někdy budu mít taky štěstí, aby mi padlo 500 000. Tak se koukáme na ten závod, jestli to půjde. Jo, tam mám je. Je závod na jedno kolo. Je to ono? Asi jo, ne tam to. Tak to zkusíme. Co to je? Musím dosáhnout alespoň bronz, či víš. To je jako kvalifikace. Já z toho ještě vyskočím, než to dám. To tam to psal o závodě. Možná, že musím jít zajet. To... Tady mi žádný jako nevisí. No to fakt musím jít. No tak to pojedem. V Chorvatsku, tam jsme asi ještě nejezdil. Zahrady, to je pěkný. V Chorvatsku je krásná příroda, krajina. Tak jedem. Tam nějaký jiný auto, ale to... Nejdu k něčemu. Peugeota nějakýho to, Peugeotsko. Tak znovu.
Dobrý. To necháme. Musím všechny sektory projet. To mi neuznali. Už jsem vyjel moc dráhy. Na stejném místě, tam musím víc přibrzdit. Se snažím být rychlej, tak moc nebrzdím to. Teď se tohle to dá nějak ještě nějak zvládnout. Výborný dokonce. Nedávají žádný odměny finanční za to, dávají? Jo, něco jo, dávají. Přičítaj, jsem s tím ztražený. Závod na jedno kolo. Zajet co nejrychleji jedno kolo.
Ne. Ale dobrý, to, už jsem to viděl, že mi to nemusel. Ty vole. No, teď by to neuznali, ta, před koncem. Velká zatáčka. Teď bude za chvilku velká zatáčka. Tak dobrý na bronz aspoň. Máme. Sečetli to až teďkon. Všechny ty okruhy, co jsem dělal. A něco jsem dostal. A teď mám už jít do kafe, jo. Já myslím, že budu, jaký to bude závod, to bude jenom tohle. No a stačilo mi na toto auto. Autodrom italský. Tak jdeme do toho šampionátu. Musím být mezi prvníma třema. Zdravím Lucku, ahoj. Zdravím Vláďu. Díky Vláďo za ty britské libry. Děkuju. Vladimír Lukas daroval 5 britských liber přes Supercha. Děkuji. Evropský šampion. Zkusíme to s tím autem, co mám. Když tak ho vytuníme, to už nebudou tak drahé součástky, to už je z velké části vylepšené. Třeba to zajedu.
zkusím nebourat teda, abych měl bonus za čistý závod. Tak už asi nedostanu. Druhý kolo. Je to rychlý auto, no, to BMW, já jsem do něj nacpal prachu. Dobré, velká. Teď jedeme v podstatě ten závod, který jsem si trénoval, ty zatáčky, předešlým kafe. Tak jsem to pak jel na čas. Teď už to jedu v rámci šampionátu. Točil jsem kolotočem vůbec. Netočil, že jo? Jsem se nekoukal, kdo je výherce. Budu se zatočit. Jsem úplně zapomněl, jsem to rozehrál. Tak, první místo.
Já se kouknu teda, kdo je vítězem pařanské loterie. $30,000, to je krásné. Nebo on ještě jeden závod. Paskleny, no. Nebo on jsou celkem 3 ty závody. Ne, ale já jdu točit. Chci to tady o to. Ukneme se. Se připravím kolotoč. Kdo pak je naším vítězem? Když to pojedu 98krát, dostanu 1 000 000 kreditů. Vidíš, to není za stolik. Takhle se dají taky vydělat prachy. Patrik byl třetí, má 10 paskolinů. Petr Schiller je první. Já tam vidím prvního a třetího, druhého nevidím. No tak každopádně Petr Schiller je vítězem, tak má kolotoč. Tak, tuj, tuj, tuj. Tak. Dvěstě, nejvíc. Gratuluju, krásné. Tak, Petrovi připíšu. Takže máš 82 276. No, je to tam? A... jedem. To už je trošku jiná trať to. To odstartovalé letadla, kouká. Ježiš, mě nějak narazili. To bude první kolo, teď pojedu druhý. Už jich před sebou tolik nemám.
Tam se musí hrozně zpomalit před tou zatáčkou. Taky brutální. Ještě mám před sebou dva, ty. Nebo nikdy. Jo. Už je před cílem a poslední zatáčka. Poslední ne, ale skoro. Ježiš, tady vždycky z toho vyjedu. Poslední zatáčka bude za chviličku. Tam. Kopíme pak jiný auto. Tohle je moc rychlý. To bavorák, no. Tak, co jste napsali? Odměna 30 tisíc, no 180, já potřebuji 350, abych měl to GR4. Musíme si vydělat na to. Počkej, ještě jeden závod, ještě třetí. Šampionát, to má tři závody. Nürburgring. V Německu nebo v Rakousku. Poslední závod.
sebe a bourám, to nebude čistý závod. A vím, že to bude vyhraný závod. Trošku poprchává. Kolik se dává bonus za čistý závod? 5000 kreditů nebo víc? Kdyby 5000, tak mě to tolik nemrzí. Kdyby to bylo víc, tak už asi jo. Zdravím Sandokana. Poslední kolo.
Byla to nadějně, že bych byl zase první. Konec. Je to tam. Také se vydělávají prachy. No. 60 tisíc. No, další. O, dárkový vozy jsem dostal. To celkový hodnocení. Tady, to první. Nejhorší, to mám, co měl vzít to za. Stane se. Tak teď jdeme do toho kafí. Světová trať v Americe. Colorado. Teď budeme sbírat Fordy. Americký. Tak to budu muset jít v nějakém americkém fáru. Možná, že já nějaký Ford snad mám ve své sbírce, nemám? Možná ne. Zjistíme, co po mně chtějí. Určitě americký vůz. Budou to tři tratě. No. Pravidla specifikace. Tundra. Nebo F-150. Myslím, že mám, teď jsem nějaký vozy dostal. Budeme muset je ale vylepšit teda. Protože to jsou úplně nějaký, ty nemám. Jakoby vylepšený. To tady vůbec nevím. Já asi nemám ten vůz vůbec. No když s vámi dáme tohle americký, určitě mi to neuznají. Já se ještě tam jednou podívám. To asi koupím v bazaru, nebo kde? Asi jo, asi ho budu muset koupit. Tundra, anebo F-150, jenom chybí mi. A to budou chtít všude ty stejné auta. Ještě jednou se podívám, no nevěděl jsem to tam. Většinou mi je jako dají zdarma, aspoň jedno z nich, abych to mohl jet. Tentokrát se to budu muset koupit. Zatřídit podle země sváně. Dáme si tady tu Ameriku. Začíná tady.
Nemám, já mám Camara. Mustangy. To je všechno. Koupíme, já se koukám do bazaru, jestli to teď tam není v akci třeba. Jestli šetříš na GR4, kupuje ty auto, vyjde ti levněji, jo? Třeba taky bude splňovat GR, veď? Vyjde levněji, no. No, ty tady má zajímavou nabídku. Koukám aut. Asi to uděláme, no. Dá se to se třídě podle země? Musíme koukat na americký vlajky. Co ten Ford? Nemá to tam to GR4? Nemá. To by bylo u toho indexu výkonu napsané. Jo. Se jak všechny projdu. Lambo. Ty vole, tady Lambo. To je rychle. Ty, já to nemám jak zajet, ten závod. To... Ani tady není. No potom můžu jedině jít tady do toho Brand Center, že jo, dát si Ameriku. My teď americké značky. Tesla. Tady jsou i elektrický Tesla. Koukám. Koukám. Tady je GR4, no 350. Co my teď máme, že sbírat ty americký? Já se ještě jednou podívám. Kup si tundru. No a kde ji koupím to? Tundra TRD Pro. Tundra. To jsou takový... Zdravím. Takový... Pracovní vozy skoro. Tundra. Rally. To takový rally se s tím jezdí. Nějaký pick-up, že jo, mezi pick-upama. A co to tady profiltrovat? Se nedá. Tak už podle vzhledu bych věděl, jak to má vypadat. Tady to není. Toyota. Jo, to jsou Toyoty. Tak Toyota. Patří to mezi to. Díky. Toyota. To je Japonsko, ne? To je Japonsko. Já pojedu v Americe s japonským vozem, jo. To je ono. 62 tisíc, ale úplně funguje nový, žádný bazar. Výstavní kousek. No tak jo, tak musím koupit to. Barvu. To je.
Já se to stejně přestříkám, takže mě to je jedno. Tak jo, máme to koupené. Budeme ji vylepšat takhle. Není to připravený na závod. Tak nejdřív dostane pařanský nástřik. Třeba uložíme takhle. Ještě bych tam se na tyhle auta nedává křídlo, že jo? To by bylo fakt divné. Jak by to vypadalo? Dá se dát křídlo? Nedá. No tak to ani dávat, no to by bylo fakt divný. Tak dík, že jste mi poradili. To bych asi hledal dvě hodiny nejmín mezi těma autama, než bych ho našel. To patří Tundra, tam nebylo napsané Toyota, že to je. Toyota. No, a teďkon tuning. Já tam myslím, nemám limit na to, na rychlost. Potom nějaké. Závodní dáme. Závodní nějaké. No, o stovku mi to zvedne. Sto pět cen, ne? A teď zjistíme, že ty pneumatiky mi neuznají. Co zase něco koupil. Uznaj. Doporučený index výkonu je 420, no a já mám 502. To stačí, víc kupovat nebudu, jenom kola se mu dal. Zkusíme to, jestli to ujedu. A budeme to přehánět s těma penězma. Dáme tam pár piveček do korby, jo. Uvidíme, jestli to ujedu. Když to bude na mě těžký, tak postupně budeme přidávat vylepšení tuning, jo. Se musím podívat, jak vypadá. Dobrý, jezdí se na silnici. Ty vole. Co to bylo? Tak já si to dám znovu, to bylo špatný. A mně se to jede v noci, to nemám rád. Jsem na ně zablikal dálkáčem. Proč to dostává smyk? To ještě jednou. Na tohle auto nejsem zvyklý, to se chová úplně jinak. Jsem to přibržďoval, jako neměl jsem plně nohu na plynu.
chce to pouštět plyn. Tak je to dobrý, nesmím to furt držet na max. To už jsem takový závod tady měl, takový podobně. Jsem to musel tak jako pomačkávat furt. To je jako ženské prsíčko, když pomačkávat. Tak to je podobný. Musíte opatrně. Jsem neubral rychlost. Jeden. Kam mě to hodili? Předmej. To nevím, teda si to nemám dát znovu rovnou. Já už jsem to tam cítil, že mám moc velkou rychlost. No já to dám znovu, když jsem poslední. Luboši, díky. Máš 50 paskojnů za to. Máš za to 50 paskojnů, máš na interakce. Díky za tvé nabití. Já jsem šlapl na brzdu lehce a smyk, jo, to snad ne. To bylo taky nevinný sešlápnutí. A to nebylo ani z prudka, to bylo jemně, mírně, abych zpomalil, co to udělalo. To. Jsem měl pustit plyn radši místo toho. A brzda je nebezpečná, si ji nebudu používat. Rychlej vůz, na to, že jsem mu vyměnil jenom kola,
Vůbec jsem ho nějak nevylepšoval. Nic jsem mu nedal. Takže zase jsem použil brzdu. A ona dělá tohle. Už je do poslední kolo. Že radši nebrzdím, já to pustím. To je lepší. Se mi blbnou brzdy. Já jsem měl dát tuning na brzdy. Já mám ty závodní brzdy. Jasně. Kdo je první? Druhý! Po mě vzal. Já si říkal možná, že budu první. Neměl jsem takovou rychlost, tam jsem mi ztratil. To je moc, takový kousíček. Je na to, že to bylo bez vylepšení. Já to dám asi ještě jednou, tyhle. Závod. Do sbírky kombinézu, jako když tam oblíkáme, on tam se ani vidět není. Tak ještě jedno, musíme být první. To jde bez brzdy, já ji nepotřebuju. Když vím, kde mám pustit plyn, tak to zvládnu i bez ní. Tady akorát je to takový trošku. Ale furt se to dá. Přijeli všichni, tak znovu, jsem nějak vyjel z dráhy. Zkusím do nich nebouchat, ale to je umění jako. Je čistý závod.
mě, drocil jsem. To bylo ale fakt o milimetr. Dobrý, jsem první, poslední kolo jedu. No už to vypadalo na smyk, to jsem to lehce tu brzdu, jsem věděl, že bych to, ne, to nevybral. Brzdu používám jenom v extrémních případech. Se vyvaroval jsme. To dobrý. Jsou kilometr za mnou. Je škoda, že se nedají tady auta prodávat, kdyby aspoň auta, když třeba ne díly, které nepotřebujete. Ale jo, třeba aspoň za tu základní cenu, co jste koupil, že byste na těch dílech nic nevydělali, ale nejde to. Co koupíte, už znovu neprodáte, to je taková škoda, no. Tak sváně udělali. Tak máme hodinu, už máme hodinu. Za půl hodiny to musím zabalit, máme ještě. To stihnu vody tyhle dva závody a možná stihneme multiple, doufám. Tak jdeme na tuhle trať. O, tady už musím mít jinou pneumatiku. Šotolina tady ne, tak jdeme z tohle, tady mě nenutí přezouvat. Pak budu muset šotolinu. Takový okruh, ne? Vysokorychlost. To budu muset investovat do výkonu, protože co mi zvýší HP, horsepower, že jo, zdravím, víc koní pod kapotou budu potřeba na toho. No mě to bude hodit pak i do toho posledního závodu, kde musím koupit kola na šotolinu.
co úplně posledný. To na pět kol, uvidíme, jak to zda. Ale jako přibližuju se k ním. Trošku. Budu kopírovat tu rychlostní čáru. Já se musím držet za nima. To mi udělá tu bublinu, ne? Vzduchovou. Zvýšíme to rychlost. Vzduchová kapsa se to jmenuje, ne? Co se stalo? Došel jim benzín nebo co? Jsem druhý. No ale tam ten je hodně vepředu. Když se mě drží, vole. Že mě v závěru předjedu, tak turbo. Čtvrtý kolo z pěti. Ježiš, on mě předjíždí. Já budu držet teda spíš tady ty krajní. Jsem byl příliš, no, tady musím. Sedm kolo. Zase mě předjíždí, ale já ho zablokuju. A já nepustím. Do mě drcno, hele ty vole, dobře ti ta, no. Už jen zase předjíždí. Já nepustím. Druhý místo je pěkný. Dusík Nitro. To není asi v tomhle závodu dovoleno. Dobrý, druhý místo je pěkný. Bezchybný závod a já jim tam blokoval to. No, bonus mi dá za bezchybný závod. Dobrý. Máme další auták.
No a teď budu muset teda vyměnit ty kola na tu šotolinu. A asi ho vylepšíme trošku. Děkuju. Hele, online asi stejně nepojedem. Mně to tam vyskakuje, že provádí údržbu. Že asi nefunguje online závod. To tam vyskakuje. Pár dnů to nefungovalo. Ani ten sport. Furt něco tam dělají. Tak. Tuning. Tohle, no to není moc drahý, tak to. Něco, co mi hodně zvedne za strašně málo peněz. Tohle zvedne, stojí to 20 tisíc. Jak musíme si vymyslet nějaký poměr peníze k indexu výkonu. Tohle stojí 20 tisíc a zvedne mi to o nějakých 30. Tak musí to zvednout aspoň o 20. Jako když je 20. Tak to by jako bylo dobrý. Tohle stojí 10 a zvedne to o jenom o 4. Mělo by to zvednout o 10. Tak to, tohle by se docela hodilo, ale je to 20 tisíc. No. No, 5 tisíc by mělo o 5. A je, zvedne to o daleko víc. Tohle je docela dobrý. 4, 5, 7, 50, 50, 50. Tak to asi vezmu. To je dobrý poměr cena výkon. Tohle by mělo o 3. Nic. To je jako o pět to zvedne, tak to tak odpovídá ty ceně. Tohle zvedne od, no, tohle se vyplatí víc. Jsem si teď už vytvořil, musel jsem si vytvořit v hlavě takovou cenovou tabulku. To by jako docela šlo, no. Já jsem z toho vyskočil. Ještě se koukneme mezi kategorie klubových. Jo. Dobrý. O 7. Ideálně by bylo jednou tolik, kdyby to bylo. A tak tohle chtělo do toho. Omezovač nechce. No, to se vyplatí. To jakoby to zvedne nejvíc. Za málo peněz. Ještě se koukneme hmotnost 6, takže o 12 by to aspoň mělo být. Takže 512, kdyby to třeba, tak se to vyplatí. 519, tak to se vyplatí. A teď 7, takže o 14. Tam nebo 15, takže plus 20, 500,
19, 20, 7, 14, 515. To už si můžeme vzít kalkulačku. 519 plus 14. Když to bude mít víc než 533, tak se mi to vyplatí. No furt se to ještě vyplatí. 530. Já jsem to počítal z dvojnásobku. Tak se to vyplatí. Ty snížení hmotnosti se vám cenově vyplatí nejvíc, co tady koukám. No, a víc už to vylepšovat nebudem. I tak jsem do toho nacpal prachu. Tak, jdeme na ten závod. Pak když tak dám ten závod, protože máme teď to stejné auto, že jo? Jak jsem byl druhý, když jsem zvýšil můj index výkonu, tak bych mohl, když se přezuju zase na ty sportovní, nebo závodní ty pneumatiky jsem měl vlastně, tak bych to mohl vyhrát, tam ten závod. Dostal zase nějaký bodíky. Se nečapu vůbec. Aspoň třetí. Ty rally moc nejdou tady. Tam jsou nějaký zvířátka. Kdo to tady zase rozbil tuto hru? Kdo to byl? Ať se dobrovolně přizná. Musím brát s mikem, to je skoro driftování. Stačí, já jsem na dietě. Luboš se nabil, tak to hned vyplácal.
poslední kolo. Musím je vzít. Proč mám šanci jinak? Hlavně žádný smyk neudělám. Druhej, to je dobrý, to už nechci jet znovu, to já tyhle ty rally a tohle, ty šokoliny, to mi nejde. Super. Tak máme kompletně všechny vozy. Já si přezuju to auto. Chci si pamatujeme, který to byl závod, ale... To už nevím, který to byl. Tenhle asi. Ne, to byl takový do kolečka. To byl tenhle. Ne, to bylo. Tenhle to byl. Tenhle. Pickup truck. Daytona. Teď s vámi uvidíme, jestli se to teď s tím vylepšením ujede na první místo. Jo. Já tady ne. Tady musím přehodit garáži pneumatiky. Závodním měkkému dám. Index výkonu 607 na teď. To je hezký. Tak by to mělo být napsané, že jsem byl druhý. Ne? Ve výsledku bych to měl mít někde napsané. Váš rekord tady nahoře. Druhý místo, stříbro. Tak zkusíme udělat zlato. Pět na pět kol. Se vlastně musím jich držet kvůli vzduchový kapse, kdybych byl za ním. Tak pak jako to se kopírovat jiný. Dobré. No je rychlejší. To znát.
velmi brzdili, všimli jste si. Nevím, proč mačkali to brzdu, tady se vůbec brzdit nemusí. Teď ještě vzít. Já už jsem první. Tyvo. Po druhém kole. Ani je nemusím blokovat, budu mít čistý závod. Ne? Nenarazil jsem do nikoho. Mám rychlý auto. Chce mě předjet. No, aby mě v cíli pak nepředjel, musím mít větší náskok. Oni jsou schopní šlápnout na plyn v závěru. Mi nabírají vzduchovou kapsu, tak jim dávám rychlost. První to má nejhorší. Já se budu muset blokovat. Předjíždí normálně, kamarád. Kamaráde, to ne teda, to jsme si nedomluvili. Čekaj, já neberu rychlost, já vás zase střelím. Jsem akorát bude hodit. Naberu vzduchovou kapsu, budu se držet za ním, to je dobrá finta. A v závěru ho předjedu. Poslední kolo. O tolik rychlejší nejsem než oni. Že se mi budou držet. Mě předjedou to. Ty vole. To si děláte prdel, ale. Všichni mi ujeli. Tak to může jet znovu. Skvělý. Normálně do mě bouchli. Je dobrý nechat před sebou jednoho, aby mi dělal tu vzduchovou kapsu a celou dobu si takhle udržovat a předjet ho až v závěru. No, asi to tak udělám, tyhle. Jinak oni jsou schopni mě předjet potom.
zase budou oni... To se dělá prdel. Ještě jednou. Tam se musím jít na pozoru, oni jsou agresoři. Já do nich ani nechtěl bouchat, nic. To je skvělá vzduchová kapsa. Protože tam byli všichni v jedné lajně. Se budu držet tohohle. Vypadá na favorit. A nebudu ho předjíždět, s vámi budu furt za ním. Beru plyn. Zapustím. No, takhle ho furt budu připrdeli. Bude poslední kolo a něco, tak nám to šlápnu. Nabereme vzduchovou kapsu a jedeme dopředu. A ještě asi předjedu. Ještě.
furt nemám tu správnou rychlost. Nevidím ten cíl. Tak, teď nebo nikdy. Aby byl cíl. Už aby byl cíl. Je to tam. Takhle se to musí. Oni by mě jinak předjeli. No, je to tak. Tady se musí použít úplně jiná strategie. Krásný. $45,000 jsem dostal, no to je hezký. To nemůže prej vyjít, být na něj přilepen. Vyšlo to. Protože oni ti dělají vyšší rychlost. Ten vzduch jak proudí přes to auto. To jsem tam měl takový trénink vzduchový kapsy. To mi zvedlo jako rychlost strašně. Takže musí se držet za prdeli a až v závěru to pak... Moje hubnutí je záhada, proč by byla záhada? Vážím o 10 kilo míň. Ta, co mi vozí dietu, už mě varuje, abych s tím přestal, že se ztratím, prej, mi říká fot. Teď mám 94 kilo, měl jsem 104. Tak. Už musím nosit pásek, všechno mi padá. A zase výhoda, dneska jsem byl na tom, na kostýmní zkoušce, které budu natáčet nějakým hollywoodským filmu. 3 dny se mnou tam budou něco točit s náma. Tak neměla moc práce mi vybrat věci. Vždycky většinou to tam, furt mi nic není. Tak je to dobrý. No a teď se podíváme do toho kafe teda. Máme splněno. Nová trať v Americe. Ale budeme muset končit, hele, já vám dám hlasovačku online, stejně dneska se nebude fungovat, když tam furt varovali. Vykřičník o té mezera číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín 3 je nejvíc, posílám pravidla do chatu, jo, kdo to nezná. No, Bean může hlasovat taky, jo. 0 je nejmín 3 je nejvíc, tak to vyhodnote. Máme ještě Elden Ring od 10 hodin dneska. Tak Chevrolety se necháme na příště. Tak kolik máme? 270 penízků, to je hezký. 270. No.
No já potřebuji 350, abych si koupil to. Můžeme si dát nějaký závod za prachy? Abych si ještě vydělal třeba těch 80, to vyhraju. Teď mám docela... Ne, já bych si dal jiný auto. No zjistíme, co bude ten závod vyžadovat za auto. Co si dá nějakou nejrychlejší, co mám. Kde bychom jeli? V Evropě? Co se mi tam líbilo? Tam bylo něco... Kde jsme to jezdili? Jak to byl takový krásný výhled? To bylo v Chorvatsku možná. Švýcarsko. Dosavadní výsledek jsem byl třetí. Co tam vyžadují? Evropský vůz. No tak zkusíme zlepšit si statistiky. Dáme třeba Švýcarsko. Dáme si evropský vůz, já se kouknu. Tak hlasujte, vykřičník, voté mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. A poslední závod si dám s tímhletím BMWčkem, teda to je fakt nejlepší auto teď, co mám. Teda. No a zkusíme si dát údržbu to fakt píše. Evropa a Švýcarsko. Ne, Švýcarsko. Byl jsem třetí, tak snad zlepšíme výsledek. Dostanu 10 000 babe, no není to moc, ale furt lepší než nic. Už nemáme tolik času. Díky za respekt. Bavoráčku se jezdí. Já už jsem druhej. Vezmu tohle žlutýho. Jsem ve vedoucí pozici. Byla prudká zatáčka. Poslední kolo, zároveň i poslední dnešního večera. Kde oni jsou.
ještě ho nevidím. Minule jsem byl třetí, nevím s jakou károu jsem to jezdil, ale bavoráka jsem neměl. Vytuněný bavorák, takhle jezdí. Pohádka. Takový náskok, skoro 12 vteřin. No. To by mi mohli dát ještě za čistou jízdu nějaký bonus, ne? To, hledaj. No, tak jsem něco vydělal, no. Mám 280 tisíc. První místo. No příště budeme, že už dáme třeba i ten moťák a tak. Já chci koupit to, ten GR4 auto. Už mi do toho chybí jenom 70 tisíc. A příště už ho koupíme. No, vybereme nějaký pěkný. Tam jsou všechny stojí 350 na tu GR4 jako značky. Takže musíme dobře vybrat nějakou fakt výkonu. Tu budeme tuningovat, budeme s tím jezdit online závody už pořád. Nebudou to žádný ty, jak v tom jezdil Mr. Bean. Proto už pořádný. Tak, já se kouknu, jak jste hlasovali. Toto teda sedmý gameplay, že jo? Ne, osmý. Ne, sedmý. To jsem se asi koukl, že to je Gran Turismo 7. Tak jsem tam hodil 7, ale ne. Špatně. Už je osmý. Tak. A sedm z vás bylo pro tři, někdo jinak. Získává to teda maximální počet pařanských hvězd, což je hra s hodnocením 90 až 100%. Tři hvězdy je nejvíc. Tak je to tam. Já vám moc děkuju za vaši hlasovačku. A přijďte se podívat za 20 minut Elden Ring, jo, na nejvýkonnější konzoli současnosti. Teď jsem hrál na nejlepší konzoli současnosti. PlayStation 5. Ale o 22 hodin si dáme na nejvýkonnější konzoli současnosti. A tím bude Xbox Series X. Jo? A dáme Elden Ring. Na něm vypadá a běží nejlíp totiž. Tak já jdu děkovat. Tak děkuju Bronzovýmu Tatkinovi, Jakubu Šumovi, Michalu Portlovi, Tomáši Kantorovi, Lukáši Melicharovi, Luky Niklovi, Veverovce Poletušce, Tomášovi Dvořákovi, Flamingovi, CZ, Lukášovi Budvarbojovi, Pavlovi 1312, Olišu, Jenkins Games, Jan Janko, Krenda 89, Jan Toman. Díky za vaši podporu všem bronzovým členům. Děkuji Silverům, stříbrným tím je Petr Porchius, Jirka CZ, Michal 333, Michal Gajč, Satanáš Jas, Arne Rimmer, Pavel Kudrna, 2K, Bejčin CZ, François Cibulka, Tereza Kalická, 16 Korps, Jiří Urban, Sambujajzer 20, Martin Seidl, Patrik Polivka a Pavel Kudrna. Děkuji za podporu všem stříbrňákům a děkuji Goldům za tím, tím je Strider CZ, mrkněte se na jeho YouTube kanál, já cestovní vlogy, Vasago SVK má herní web, taky se podívejte, Petr Šile doporučuje na YouTube svou tetu, Eva Karlin, hraje tam na kytaru, děkuji Vladimíru Lukášovi, Daniele Kalické a Markovi Schneiderovi. A speciální poděkování patří i Lucikou, a naštěvte visit reykjavik.is, dostanete se až na Island. A speciální, úplně teď, úplně to nejspeciálnější poděkování. A to patří Četařovi, Vláďovi, díky za libry anglické, Lubošovi, díky za tvé nabití, děkuju followroom Klaudy 19 a nový veřejný odběr dal The George. Šlu to dobře, jo? Tak jo. Tak, naviděnou, zda se pas.